Na Malostranském náměstí v Praze 1 se opět sešli sousedé u prostřeného stolu. Společně si popovídali a ochutnali připravené jídlo a pití. Navíc tím mohli pomoci dobré věci, jako pokaždé byly vyzvány místní firmy, instituce, ale i jednotlivci, aby přišli prostřít a také pomoci potřebným. To je symbol rodinného života. Že vlastně, když definujete rodinu, tak je to prostřední stůl. A zrovna tak my už po několikáté, jak tady na Malé Straně, tak na pravém břehu děláme akci, která se jmenuje Prostřední stůl a je zaměřená na obyčejné setkání sousedů. A je to spojeno samozřejmě s nějakou mírou občerstvení, kulturním programem a i prostě možností, že se vyberou nějaké prostředky, které podporujeme tam, kde je to potřeba. Benefiční akce se už v městské části stala tradiční. Kdo zaplatil vstupné, pomohl tak nadaci Artevide, která pracuje s nevidomými a snaží se je uměleckým, především výtvarným způsobem začlenit do společnosti. Já si toho velice vážím, protože tady vystupují nevidomí děti, veškerý výtěžek, který tady je z místních restaurací a z lidí, ty nám nosí teda věci a lidi, kteří si kupují vstupenky, tak vlastně dávají 100 korun na dobročinnost. A my z toho můžeme nakupovat plátna, takže je to báječný, ale hlavně je to taky i přátelské setkání tady místních obyvatel. Prostřední stůl se původně konával na Maltéském náměstí, pak se ale přestěhoval na náměstí Malostranské. Pravidelně kromě nadace Artevide akce podporuje také konzervatoř Jana Dejla, kam za uměleckým zdokonalováním docházejí především zrakově postižení. Jan Varga, Televize Praha.